Medieval 2 je hra na PlayStationa a je to hra na přání, respektive na dohrání od Martina, takže se budu pokoušet to dohrát. A asi se to jmenuje Medieval a ne Medieval, jak tomu říkám. Každopádně já tu hru nikdy nehrál, jenom jsem to tak občas někdy někde viděl. A myslím si, že je to taková nějaká hra z třetího pohledu, z nějakého záhrobí nebo něco takového. A ještě je zajímavá jiná věc, že první díl je větší, že zabírá víc na CDčku asi o 100 mega. O něco to ošidilo. My tam škrtli nějaký ty filmy pro mě. A budu to mít o to ochuzený určitě. Na druhou stranu druhý díl by měl být víc vymakaný, takže asi by to mělo být lepší. A to vypadá jako filmeček. No jo. A docela plynulej. Co to je za dinosaura? Nějaký egyptský dinosaur. Já po něm to teda moc nevydržel. Jedno kopí. No celý impérium jim vybouchlo. A tohle jsem teda já. Jsem nějaká taková polokostra, nebo co to je? Oko nemám. Zajímavý. A další. Ne, to už bude nějaký intro jenom do menu, že jo? A to už je jenom logo hry. No tak není. Tak teď ještě. Starám trošku na hlas, vůbec nic neslyším. Oni mě tam zakonzervovali. A koukali mi nohy. Z té konzervy. To je furt ten dinosaur. A já furt nic neslyším. No něco tam je, ale... Jo, už něco slyším. Hodil záda. Co to je? Nějaký záporák. Ten, kdo se směje, to je záporák vždycky. No jo, už tady obživávají nějaký příšery, obživnu doufám i já, jsem taky příšera přece. A hele, už mu narostly rohy. To nebylo moc nenápadný. Ježiš, on obživnej tenhle ten, no jo, to bude nějaký závěrečný boss určitě. Je on nějaký malinký, já myslím, že... Když to byl... Jo, to je jiný, aha, no proto. On mě žere? Nebyl jsem to já. Jsem asi nebyl já. To by byl hned konec. Medieval. Vždycky jsem tomu říkal Medieval. No, jsem tomu ani neříkal, jsem si to jenom tak myslel. Nová hra, tady mám hodně voleb, jo, jenom novou hru, nic jinýho. Tak to dám, dobře, rozhodl jsem se tak teda, pro tuhle volbu. Muzeum. Začnu v muzeu. Teď se tam probudím. Oko furt nemám, sakra. Potřeba od někač si vypučit. Já jsem nějaký Daniel. Ford.
A to nestíhám zase, sakra. Velký hrdina. Starýho muzea. Když má to nějaký opravdu rychlý nový svět. Má nějaký starý problémy. Takže najdi zbraně a připrav se na něco. A sleduj mě. A zmáčkni tlačítko, abych se objevil. Mám sledovat nějakou jeho stopu. Jsem nějak moc blízkou kamerou u sebe, sakra. Počkej, že tady na něm mám zmáčknout. Jo. Vrátil jsem se z mrtvejch znova. Neříká mi náhodou to samý. Věci se změnily zatímco jsem byl pryč. Jo, říká mi to samý, takže si to můžu pustit 10krát a konečně pochytit všechno. No, takže já ho vyvolám kdekoliv, jo, i když jsem tady, to asi ne. No, musím být prostě tady na něm a pak ho vyvolám. Co to mám? Jsem si utrhl ruku? Ježiši. To ne, já chci ten hezký meč, co tam byl vidět. A on mi řekl jenom, že ho můžu vyvolat, ale jako co můžu dělat jinýho, to ne. Nemůžu stejně někdy vzít ten meč třeba. Je, už jsem myslel, že jsem ji zahodil na dobro. No, takže křížkem mlátím, čtverečkem zahazuju, kolečkem skáču, trouhelníkem si klekám, jo. Takže tady nic nebude, jasně, takže to prostě musím mít někam dál, abych odstartoval pořádně hru. Ale počkat, nemůžu nějak otáčet ještě kameru. Můžu. Aha. Tady to bych si chtěl přečíst. Je takový nápadný tady. No to jde. Já jsem legendární rytíř. Daniel Fortescue. Narozen 1250, umřel 1286 v bitvě u Gallowmer. Jaká legenda? Tak to není dlouhý, to si přečtu. Legenda říká, že poté, co jsem porazil nějakého ďábelského kouzelníka za roka v Galloweru, nebo v bitvě Gallower, stal z mrtvejch a o století později zničil za rok navždy. Se vrátí z nějakého zla. Prostě on se vrátil a já jsem tady, abych ho tam zase vrátil. To je tohle. Počkat, ta kamera se otáčí. No takhle. No to není na čtení, tak ho nechci. Nemůžu si tu ruku nasadit, mě to znervózňuje. Počkej, mě se to otáčí v obráceně, ta kamera nechci. Já dávám doprava a ona se to točí takhle. Počkat, nejde to nějak otočit? Nastavení. Stereo, zvuky, muzika dál, zpátky. Puste mě zpátky. Počkat, já musím nějak takhle z toho vylíst. Aha. Ovládání. No, tak tady mi to vysvětlili, když jsem na to přišel. Trouhelníkem se ještě můžu bránit, jo. A nějaký dash, když běžím. A zmáčknu trouhelník. L2. R2 bych otáčel kamerou, ale já chci v obráceně. A spolu s aktivovaným denkem můžu do stran. DualShock to sice mám, ale to mi asi nefunguje. Já bych to potřeboval otočit. Batny. No, nevím, to ani nejde. No, otočit to zřejmě nejde, no. To je škoda. Tak, tam nejdu, tady to vypadá jistší. Tady se něco děje. Počkat, tady někdo zakletej taky. Nebude to nějaký pomocník. A hele, konečně. Malej meč, jo, jsem našel takový obří. No nevím, jestli je tohle to malý. No. Teď už jsem spokojený. A já mám ještě tamhle tu ruku na výběr. Si můžu nějak vybrat. Aha, já mám inventář. Selectem. Tamhle mám nějaký 0%
pohárů 0 korun. To bude asi životnost 300 nebo co to je, když to mám plný. Tady můžu mít nějaký další věci. A ruku si tady vybrat nemůžu, tu mám asi jenom, když ztratím všechno. Ještě bych měl nějak běhat. Čekat. Co to je? To je asi hodný. Nic mi to nedělá. Šahá mi to na nohu akorát. Když jdu a držím, jak jsem se rozběh, sakra. No teď už to nejde. Jsem se rozběh normálně křížkem. Nebo se to rozběhlo samo? Jo, aha, dvakrát dopředu. Aha. Tohle si asi zase nepřečtu, že ne? No, jdeme. Počkat. A tam psali, že když se rozeběhnu a trouhelník, běžím do kamery, tak nic nevidím. Takže rozeběhnu a trouhelník. A tě můžu proběhnout něčím asi zavřeným. To už je nepřítel. Jsem ho naporcoval. A klíč. Muzeum. Klíč od muzea. Hele, nějaký tři... Co jsem to tam viděl? 3% jako hotovo tohohle levelu, nebo co? Zmizí to. Jo, už to mizelo. Já už jsem si chtěl říkat, že to tam bylo celou dobu a jenom jsem to neviděl, což mi bylo dost podezřelý teda. Jo, to zmizí po dlouhý době. Tady někdo na porcování. Já bych potřeboval tu kameru trošku jako vejš, abych viděl před sebe. Co je tohle za divnou díru? No jestli to budu takhle pomalu zkoumat všechno, tak to dohraju za 150 hodin. Tak, naporcováno. A musím se tady nejdřív porozhlídnout trošku. Teď zjistím co a jak. Pak zjistím, že nikde nic není. Sem se dá jít. Co se tam fakt dá jít? Oni vylezou. No jo, už je to tady. Jsou nějaký silnější. Jo. Už vám věřím, dobře. Nechte mě. Já bych potřeboval něco, asi jsem se neměl ještě líst. Už jsou tuhý. A doufám, že to nevede dál, já jsem to tam neprozkoumal, jsem tam nechal hromadu věcí. Co je zase tohle, nějaká mrkev zelená? Jo, energie. Tohle vypadá jako, že by to chtělo odebřít. Tady nebude jen tak přece. Čekaj, to zkusím proběhnout. Na tu kameru si budu muset chvíli zvykat. Ne. A když teďka chci hodit, hodím ten meč. Ne, normálně sekám. On hází jenom ruku asi. A když to držím, tak to nabiju. Nabito. No, taková... Takový kolotoč. Počkat, si to nabiju tam, já můžu sem něco zahlít. No, to asi nebude nepřítel. Zrovna, když mám nabito. Já jdu asi dobře, sakra. Zrovna. Jdi to sem. Co to je? Nějaká pistole? Našel jsem pistoli. To jako si můžu vzít, ne. To je jenom na něco jiného. To není zbraň. Divný. 23% hotovo. No, teď mi zase něco řekne. Řekni mi něco. To je někdo jiný. Inventář má dva sloty. Vyber zbraň, potom doleva tlačítka, aby si z toho vybral. L1 plus čtvereček. Přepíná bez zbraně, bez toho, abych chodil do inventáře. A mělo by to být mnohem zábavnější zabíjení díky tomu. Jak to říkali, L1 a čtvereček. Jo, teď jsem si změnil na ruku. A to bych si mohl změnit přece na tu pistoli, ne? Abych měl to druhý. Jo, takhle. Nahoru, dolů. Aha. Tak pistoli si vemu. Tak. A co tady ten, to si ještě mám vybavovat, jo. To nechci. O. Čekat. Si dám tohle.
Já bych se ještě šel podívat, no dobře, když se podívám sem, co tady je, třeba to bude slepý, ale podle mě ne. Ne. Aha, tak teď už jsem zase tam, kde jsem byl, tak se tam nemusím vracet. Porcuju. Už zebne, ne? On ještě bije. Useklou hlavou mě bije. Jaký podezřelý díry. No. To je ta ruka kamarádská. Tamhle jsem vzal ten, že jo. Tady jsem se probudil. Aha, takže já jsem tudy prošel. Přišel. Přišel jsem zpátky, kam jsem sem chtěl jít se podívat, co tady je. A já jsem... Ale počkat. Tady jsem sebral ten klíč. Já jsem šel tady tou díru, takže ono už jiná mít nejde, jo. No, tak to mám prozkoumaný, no, to je dobře. Tím líp. Takže jdu sem, tady opatrně projdu. Nespadnu dolů. A je, skákání. Tamhle mrkev. Se ještě podívám sem doleva. Nápověda. Pokud si vybavíš štít, trojúhelník, z toho se stane obrana. Potřebuji na to nějakou sílu, jo, nebo co? Dej to sem. Kde? Kopr štít. Oni mi ho rovnou dali, aha. Jo, dobře. Tady to chce klíč. Tam byla ale ta mrkev. Já mrkev nepotřebuji, mám z toho. Takže nechci spadnout dolů. Dobře. Dobrý je, že jsem ten klíč si nemusel dávat v inventáři. On se použil automaticky. Zase rada. Pokud vidíš takovýhle zdi, můžeš po nich líst. Mně připadal tenhle ten duch. Je nějaký jako jiný teďka, než ten první, ale asi je to ten samej, no. Hež. Ne. Ten sem nepůjde. Půjdu sem ty malý. To jo, toho tomu bych věřil. Tenhle už je kuchnutej. Aha, zajímavý útok. Ne, já jsem mačkal dešování a když mám štít, tak to přece nejde. Tak, jsou tuhý. Ten neví, co se děje teďka. Spadla socha a po ní vylezu nahoru. Skákej, ne? Takhle. Tady něco je. Prachy, nevím k čemu, ale se hoděj. Co je tohle? Nějaký léčení, aha. Místo mrkve, léčení neomezený, doplna. Já mám ještě tu zbraň, jestli jsem ji nepoužil. No, rozsekáno, ale stejně sejmu. Aha, ono to ubírá tomu štítu. Tu životnost. Takovýhleho lamáka to nebudu řešit. A mám 73 štítů teda, a to potom se mi asi rozbije, anebo že budu muset sebrat novej. A nebo budu muset ho nějak dobít. Ne, tam někdo je? Já se tady vykecávám. Něco mi dá. Za prachy, aha. Co to tam šlo, sakra? To něco šlo? Něco někam šlo? Dobře, něco si koupím nejdřív. Dej sem něco. Provize. To bude nějaký proviant. Už tam zase byl. Pistole, 30 na to nemám. To je všechno, co má, jo.
nepředvedl, ale tady někdo chce zabít. Tamhle. Jsou nějaký zmatený. No. Jsou tvojí. Tak, tamhle už vidím něco na podstavci. Je to nějaký nastartovaný, vypadá jako nějaký krocan. Co to je? Ono mi to samo ovládá kameru a já ji pak nemůžu natočit kam chci. Aha, to je dělo, to není krocan, ale vypadalo to tak. Tak, odpal to. Asi musím sebrat nějaký oheň někde. Co je tam to? Display room. Tady. Nějaká zahrada. Jdu do zahrady. Ježiš, jsem se nějak moc rozběh. Pojď zpátky, vesím ti. Křištu, hej, nejsi? Nemá ruce, hlavu a furt ještě žije. 59%. Co mi to tady zase radí? Já nepřítel. V každém levelu najdeš chalice. Je to naplněný dušema. Zabij dostatek nepřátel, aby něco. Cože? Ještě mi to řekni jednou. Kalich, asi. Aha. Takže to je kalich a asi když zabiju dostatek nepřátel, tak ho pak můžu sebrat a něco z něj mít. Tady se doléčím. Aha, když chcete zabít, no ale tady je léčitko, takže to máte smůlu. Jste odsouzený k záhubě. Co tady schůzujete? Prosím vás. Pojenský. Tak, se mi to líbí. Už to stačilo. Kalich. To vypadá s kalichem. No, nestačilo. No to je všechno, ne, tady je bedna, no to už mi nepomůže, k tomu kalichu. Cannonball, aha, koule do kanónu. No, já jsem chtěl ten kalich, sakra. Já na tom vlezu ještě jednou teda. No, opravdu ne. Tady už asi nic nebude. Možná jsem někoho někde vynechal. Měl si nadspat zepředu, ne? A ne, rozhodně musím určitě nejdřív ještě sem. Počkat. Já zkusím si vzít pistoli. Jak to? Já myslel, že je po něm. Parchant. Z toho radši zpátky na meč, to bylo bezpečnější. Co to tady děje? Louč. Jsem louč, tím to budu zapalovat. Ten to dělo asi. Stejně nemusím moc bát. I když mě zabíjej, tak tam je vždycky to léčení, tak je to první ukázkový výukový level. Potom už to bude asi horší. Já bych se ještě podíval do té zahrady, jestli ten kalich náhodou nejde už vzít. To nevím, no. Tak co, dělo už půjde. Pivado, ale mám jiný problém. Mě z té hry bude blbě. To už se mi dlouho nestalo. Už to na sobě cítím. Tak to si to musím nějak tady nějak předělat. A nevím, jestli mi to pomůže. Zkusím to hodit takhle do okna. Uvidíme.
Jo, já si musím odpočinout chvíli. To je ale problém, sakra, to je blbý. A jak to, že zrovna nějaká hra? Třeba bych to čekal u Gran Turisma, kde se ten obraz tak jako zoomuje. A nebo to bylo, já nevím, teď jsem byl v nějakém levelu zrovna. To je třeba jenom tam. Jdu se pomalu projít, uvidíme. Když jsem přišel, ten se tady asi znovu objevil, anebo že by tady byl ještě další, který jsem přehlídnul. A hele, kalich už může být sebraný, takže jdu pro něj. Kalich duší jsem sebral. Čemu to je sice? Asi nějaký bonusy na konci levelu. Tady se vyléčím. No a teďka já tady mám tady ty věci, možná si je musím vzít do ruky, abych je použil do toho děla. Možná se tam nepoužijou automaticky. Takže. Ale to je divný, tam to se použilo, ten klíč. Co jsem ho použil? Kouli. Jo, počkej, já si to musím vzít místo zbraně nebo něčeho. Aha. Já to nemám zapálený. Můžu si to tady zapálit. He, můžu. Dobrý. Já si to můžu s tím mlátit. Si to asi nechám, než tu zbraň, ta byla taková divná. Nebo já nevím. To bylo tady. Co tam ještě mám? Čekat takhle. Aha, kalich, nebo to je zbraň? Ne, není. Jo, mi tady ukazuje ta světluška, kde je nějaký nepřítel. Ale to mi ukazuje jenom, když mám zbraň. Respektive, tohle je taky zbraň, jo. A když mám pistoli. Něco se děje. Nebo ne? To tak dlouho nahrávalo. Tady se může líst nahoru. Tamhle jsou ty bablbové. Já si nejdřív tady popolezu. Hele. Penízky. Tady jsou nějaký bonusy. Další peníze. Klíč, aha, takže jsem se musel, no to je škoda. Dinosauří klíč. Je, už myslel, že jsem našel něco tajného, ne. Kde jsem, kudy se tam vrátím do prčic? Nechtějte, abych vás zabil. Jau. Takže půjdu druhou stranou, to budu mít kratší. Tak, sebral jsem prachy. Co kdybych si teďka vzal tu zbraň a zkusil je odsaď odprásknout? Asi nepůjde. Světluška nereaguje, no. No dobře, tak já to zkusím ještě odsaď jednou. No, tam mi ukazuje, kam to mám zaměřený. Kdybych potřeboval úkroky. A oni tam něco psali. Něco dělám a k tomu mačkám do stran. Co je tohle? To vypadá zase nějaký štít. To je to, co mám, no. 150 štítů mi to dalo. Nějaká divná opice. To tady je stejně jako dekorace, ale zkusím do toho seknout, kdyby mi to náhodou něco dalo. Klíč. Dejte ho tam, jdu k dinosaurovi. Doufám, že ho nebudu toho obřího muset zabít hned teďka tady v prvním. Zatím to vypadá, že skoro asi jo. Jo, prčic. Tam neproleze. Jo, proleze. Ne, vyhází zase jenom ty malý, je to dobrý.
Ale zase na posledního bose úplně nevypadá. Zas tak velký není. Počkej, já tady zkusím dělat vrtulník. No vůbec nic nedělá, je lepší sekat. Aspoň něco trefím. Jo, tak můžu jít dál, už asi nic nebude. Jak to vypadá s tím? Proč tam nemám vidět ty procenta? Jo, to byl ten kalich. Aha, já myslel, že jsou to procenta hotovýho levelu, jak jsem daleko. A ono to bylo ukázané, jak hodně je naplněný ten kalich. Aha, safe. Dobře, to chci. Saving. You made it. Nice one, Dane. If you meet that monster, don't be too scared. Look for his boots. Nemám se bát. Najít. Get on top of them. Afterwards, I'll take you to meet my boss. Ježiš. Nemám se bát nějaký příšery a najít její slabý místo. Ježiška, tohle to tady. To je nějaká cesta někam. Ale nikam nevede, se možná odevře potom. A teď tady bude boss. Určitě jo, vypadá to bosácky. Nějaký hřebíky z něj vypadaly. Vlastně ještě mi to zavře. Ježíš, oni hřebíky obžívnou. Se z nich složí ten dinosaur. Jo, takže to je boss v prvním, a ne v celé hře. V celé hře bude tam ten ďábel určitě na konci. Takže co máš za slabinu? On na mě šlápnul omylem úplně. Ačka, nemůžu jít někam nahoru třeba? Co když půjdu zpátky? Hele, to můžu. To má znamenat. Hele, peníze. On si tam bude blbnout, asi tady budu sbírat peníze, ježiš. Jo, to není nepřítel, jsem se lék už. Pistol si můžu, aha, takže on mi nabízí pistol. Bych si mohl koupit. Takže ho mám zabít pistolí, jo. Chcete mi to takhle jako naznačit? Tohle bych si mohl přečíst. Měli malý mozek a byli chráněný velkýma kostma. No ale tenhle mě zajímalo, čím ho mám sejmout. Kde je ta světluška, proč nezaměřuje? Zaměřuj. Čau. Ona nezaměřuje do prčic. Co dělá? Ne, volá tyhle ty blbce malý. Hele, tady je životnost. Tak to by mělo být jednoduchý, když se tady můžu furt doplňovat. Akorát, že já musím spadnout dolů. Já jsem ještě nic neubral asi. Já nevím, jestli má vůbec někde nějakou životnost. A počkat, tak teď si vemu. Světluška vůbec nefunguje, co to je? Tak pistolí to asi nepůjde, ale proč mi tam teda nabízel ke koupi? Krucinál, takhle to nepůjde. Co s tím? Počkat, nemám mu vylíst tady. To není dobrý, já jdu pryč. Oni za mnou nepůjdou, je to dobrý. Tady dole se ještě podívám, jestli něco není, není. Já, tak teďka ale nevím, jako ze spoda to vypadá, že zabíjet vůbec nijak nejde. Tady ten mi nabízí pistoli. Takže se má asi zabíjet pistoli.
Dokonce mi sem dali... Dali prachy. Tady mi dali životnost, doufám, že tady ještě bude, jo. Tak já nevím. Můžu se nabít. Skočím k němu. Ne, takhle to asi nepůjde. No, má malý mamlasy. A já ani nemusím zabíjet, protože já když půjdu tudy, oni zmizej sami. Jdi si doplnit. No a když mi tenhle prodává pistoli, tak to musím přece dělat pistoli, to je jasný. Kde je ta životnost? Když to doplním, změním si to. Dělalo tam nějaký záblesky. Když ke mně přikouk takhle, tak to dělá záblesky, že ho trefuju do kebule. Ale jestli mu to vadí, to se mi moc nezdá teda. Čekal, že to bude někde ukazovat jeho životnost. Pojď nahoru. Bude to komplikovanější, protože... No rozhodně bych řekl, že něco s tou pistolí to má být. Co to dělá? Co to... Ono to došlo! Ježišmarja, s tím jsem nepočítal. Já jsem to vyplejtval. To je po mně. Zkusím takhle to obejít, jestli se to náhodou nedoplní. Ještě nějaký náboje mám, nepotřebuju kupovat. Doplňce, prosím tě. Určitě ne. Sakra, to jsem nevěděl. Jsem si říkal, že to první level bude to jednoduchý. Na skvále to tady nekonečný. A ono prdlajs. Ještě můžu ten štít zkoušet. Počkat, co jsem to tam viděl? No už je po mně, ale... On tam nějak stál a měl nějak něco s hlavou. No se mi to zdálo. On naboural do zdi. Ukaž tu hlavu. Nabourá. Ale ne, teď to s ní nemá. Teďka mu svítí. No to je ten jeho malý mozek tam. No teď? Když je volá, tak mu svítí ten mozek. Takže když je volá, tak mu musím střílet do toho mozku nějak ze zadu, nebo co? Ale jak? Já bych, jako mě napadlo ještě vylíst mu po zádech, ale to mi taky nějak nešlo. Ale už mám druhou volbu, takže to můžu načíst. To je docela vražedný, že mě to zabije a game over, musím si to načíst. A bylo by rychlejší, kdybych mohl prostě to opakovat jenom. Takhle. Počkat. No podle mě... Já to zkusím tím mečem, ale podle mě se to má udělat tou z pistolí, když mi ji tam prodává. Dáme exit. Tak, teďka tady budu čekat. A ten placatý ocas, to mi přijde, že po něm mám vylíst, až bude volat ty kámoše. Ty budeš volat? Nebudeš. Budeš? Volá. No, tak
Takže to nejde. Aha, počkej, teď je to teprve intro. Jde to. Aha, jsem ho seknul do palice, teda do mozku. Tak teď se jdu vyléčit, no jo, tak teď už to ukázalo jeho životnost. Polovina je v tahu. Tak to stačí, Ježíšmarja, dvakrát. Tak přece jenom mi to tady radilo. Že má malý mozek chráněný kostma, což má ve skutečnosti, no. Tak, vyléčím se. Tak, zavolej si kamarády. Maria. Jau. Jo, už volá, on se narovná ten obraz i. Tak, a je tu hej. To se rozloží. Ježišmarja. Doufám, že je po něm už. Už se zase skládá něco. Ježiši, to je něco. On zdrhá. Aha. Tak to jo. Ne, on nezdrhá. On je tady furt. Mně to přišlo, že je to nějak rychlý. A zase jsem si říkal první level tutoriál, tak dobře, jenom dva seky do mozku a bude to. Teďka asi budu potřebovat to střelivo. Já si to vemu. No, uvidíme. Ne. Co tam světluška? Zaměřo. No takže zase nic nevím. Už jsem myslel, že to krásně vím. Teď ho to zaměřu. Už je zase. Už zase furt s tím mozkem tam blbne. Když oni jsou hrozně zlí a nenechají mě... Mě zhebnou sami od sebe, tak co já tam blbnu? Asi musím jenom utíkat od nich. Tak já se vyléčím. Potřebuji si vzít pistoli. A až odevře mozek, tak ho do něj trefit. Ona mi to asi zase narovná kameru, abych mohl zamířit na ten mozek. Tak, dobrý. Budu si tady teďka běhat, čekat, až přijde ona chvíle. Teď. Jo, je to ono. Takže to by mělo být zase jednoduchý. Já si tady budu běhat do kolečka, až odevře hlavu. Jak to vypadá s mojí životností? Kolik mám nábojů? Dost. Nemusím kupovat. Tak začni vysílat. Teď už by mohl. Teď bude vysílat. Tak. Schoří, rozloží se a doufám, že už se nesloží zase něco dalšího. Už by mohlo stačit. Vypadá, že jo. Jo, dobrý. Tohle je východ? Asi jo. Profesorová laboratoř. Teď bych si to potřeboval uložit, nebo tam nepředvídatelně spadnu do nějaký díry a budu ho zabít znova. Tady žádný safe nevidím. Zase dvě ruce tentokrát. Tady je kalich. Takže nemám ukazatel kalichu. Počkat, to asi sem mám dát tamten. Mám ho použít. Nejde. Nemusím stát na tom, to asi ne. Co mi nějak nezdá. Kdybych byl tady, teďka ho použil, tak to nepůjde. No, tak nevím, k čemu to je. To mi asi řekne on. Dokázal ho najít. Rád tě poznávám.
A divíš se, co se to děje? Představím se ti, jsem profesor Hamilton Kift, vynálezce a kouzelník. A pokud se divíš, co tady děláš, to nestíhám, to je strašně rychlý. Lidi jako já hledali knihu po staletí. Síla na těch, v té knižce, knižka byla rozdělána na víc částí, výsledek je chaos. Nejdřív musíš najít něco a nevím. Řekl ti o magii. Tam si mám vybrat, co chci. A ten kalich, něco s ním. A odměna bude zbraň. Nová. Uf. No, takže tady si mám vybrat. Nějak. Na kalich vlezu? Ne. Tady. Teď už je to aktivní. Šoupnul jsem tam kalich. Dejte mi to. Nějakou kouzelnou hůlku jsem dostal. Kašteň. Vyzkouším si to. Z toho mu radši místo té pistole. Abych když tak v nouzi mohl přepnout. Co to je za píchátko? Oské, to už je lepší tuhle, než tam ten vrtulník. Nabiju. O, vypadá to efektně. A tady s tím ještě něco říkal, s tím projektorem. Jo, můžu tam vlíst. Jo, tady si můžu vybrat misi, jo. To už, jo, takže to asi opakovat jenom ty starší, ty, který už jsem udělal, bych to chtěl dělat znova. A asi proto, abych tam mohl vymlátit nepřátelé a získat ten kalich, třeba když jsem ho nezískal někdy. Takže teď je Kensington briefing. Epicentrum výbuchu. Podívej se okolo. A já jdu ještě zpátky, protože se podívám, jestli tady náhodou ještě není něco zajímavého. Ale vypadá to, že ne. Tady jsou nějaký, taky nějaký nájezd. No, takže já budu získávat tu magii z těch levelů. Budu ji nosit sem, ale tady se potom určitě něco odevře. A s tímhle kouzelníkem něco budeme vymýšlet. Takže jdu sem. Ale taky by bylo dobrý, kdybych si to tady mohl uložit, jsem chtěl teď říct. No. Mí to čte myšlenky. Si přepíšu k Tyrannosaurovi, nebo co to bylo, už nemusím. Tak by mě zajímalo, kolik je tam levelů, to se asi nedozvím jen tak, no. Každopádně tenhle ten první jsem hrál hodinu, ježišmarja, skoro, no, tak. Tak jako sice jsem se to učil, ale teda taková křivá ulice. Co to je, mrtvola? No, taková divná. No ale. Co je zase tohle? On je oživý. A to bude boss na konci. Ježíš Maria, co blbnete? Já si to nabiju. Jak to? Oni mi to vybili. Ježíš, oni bijí tenhle neviditelný. Kdybych ho chtěl zabít normálně mečem, tak už bych to dávno asi měl. Takže to asi udělám. Protože tohle nevypadá, že bude mít úspěch. Jo, on nebude oživovat furt?
Já nevím, jestli ho trefuju vůbec. Netrefuju. Parchante, pojď sem. On je bije a jeho ne. No, teď mi prdnul, ale po mně. A teď nebyl neviditelný. Asi musím zabít všechny, pak je viditelný. A během toho, než dojde k tomu oživovacímu místu, tak ho musím dodělat. Co tam je napsaný? Nějaký 3A tam bylo? Nebo co? Já myslel, že je to čas. Možná to A je nějaký číslo. To by stejně, no, možná by to odpovídalo, když jsem si to předtím načítal taky. Takže já tam vlítnu. Jsem v objeví, oživí je. A bude furt blikat, ale. Lavečka, to můžu přehodit. Jo, furt je neviditelný, já ho odlákám, pokud by to šlo. Musím tady otočit ten... Takže já musím zabít. No, mám tu hůlku, ona vypadá, že i na to píchání je účinná. No, on je teďka v prostředku, to je blbý. Nebo je musím zabít jenom párkrát. Chceš? Pojď. A ještě tady žije někdo. Ale tam se dá jít, možná tady nemusím ho zabíjet. Pojď sem, pojď sem. Jo, on když je žhavý, tak je zranitelný. To je nějaký těžký. Já tam možná můžu jít klidně, co když půjdu dál? Jako já ho chci ale zabít stejně. Já nevím, jestli chci tuhle tu blbou zbraň, asi to změním. Jak to vypadá, když si budu zabíjet tímhle? Když on je tady další. Tímhle aspoň někam, jako nemusím tak přesně mířit. Tak kde je dědek? Tady je. Parchante, chcípni. No, dost. Takže jsem na pokraji smrti kvůli němu. Tohle mě nevyléčí. Fontánka. Bych měl asi používat ten štít. Tamhle. Životnost. Tak. No ale bez saveu to je blbý. Já tady potkám tohle blbýho dětka. Mě sejme. Můžu to dělat znova. Já zkusím jít třeba sem. Ne, tady jsou všude tyhle ty blbý nepřátelé. Sakra, co s tím budu dělat? Co kdybych si vzal tu pistoli třeba? Nebude to lepší? A nebo tu, ten oheň? Asi nebude lepší. 4 rány do jednoho. Tak, dětku. Ale na dětka to je dobrý. Hehe, blbej. A sice výdržnej. Umře vůbec někdy. Nechce se mi to nějak zdát už. To asi neumře. Sakra.
Zhebni. Strašnej dědek. Uf. Můžu do vody. Tam se mi moc nechce, to vypadá, že bych mohl umřít. Co to je? K něčemu to bude. Ale zatím to asi k ničemu není. Tam jsou nějaký dve... Jo, počkat. To jsem si asi zap tohleto. Co to je za divnou chodbu? To nikam nevede. Teď můžu spadnout asi. Si nemůžu otočit obraz. Já jdu a nevím kam. Já bych potřeboval save spíš. Některé objekty můžu tahat nebo tlačit. Takže Xem a... To bude tahle bedna. To je to, vidím, že je tlačitelná. Počkej, jsem to tady ještě neprozkoumal. No jasně, jsou tady prachy. Takže počkat, z téhle strany. Jo. Takhle. Tady na to vyskáču. Můžu pokračovat dál. Najdu tady klíč dokonce. Depotký. Co to je? Jsou strašně rychlí. Zjistil jsem, že nejbezpečnější je rychle běhat a občas je seknout. Vypadá, že jsou to ty začátečnický nepřátelé, no, ale já už se tady bojím všeho. Ale furt jsou lepší než ty s tím dětkem. U mnoho teda. No. Jestli se nedostal na ruku klíč tamhle těm dveřím. Tam je nějaký... Nějaký speciální dveře, já se tam bojím skočit, což mě to zabije. A navíc tam není díra na klíč, ani tam nevidím, něco tam je, no, ale to je nějaký zvonek spíš. Tam tudy možná vylezu. Takže tam já radši nepůjdu. Potřeboval bych najít safe. Počkej, to jsou tyhle dveře. Tohle to, není to něco k jídlu. Ty dveře jsou tady všude. Tudy jsem asi přišel. A jinam to nepovede. Nebo jsem přišel tudy. To vypadá, když tudy přijdu. Těžko říct. No, uvidíme. Kam se dostanu tudy. Fontána. A když jsem byl tamhle ta životnost, jo, tak já si tam dojdu. A slyším tady nějaký zvuky, to bude zase ten hnusný dědek. Hnusnej dětku, sakra. No to možná jde úplně tou hůlkou udělat krásně, já to tady zbytečně dělám takhle blbě, ale... No, to jde taky docela rychle. No to nakonec nebude tak strašný, ani nemůže být, jo, to je tady začátek. Tak, asi štuhej, dětku. A já mám půlku životnosti, bych si měl jít zase doplnit. No, jenže teďka už zase nevím, kde to bylo. Knihovna je zavřena. Tak tady to nebylo. Tyjo, dohájně se to fakt dělá blbě. Úžas. Asi záleží, jak, v jakém místě. No, že bych si ten obraz ještě nějak zmenšil.
by mohlo pomoct, ale nevím, jestli to jde. No, to vypadá, že nejde. Sakra. Nebo počkej, já bych to mohl ještě zkusit jinak zmenšit obraz. Bych mohl zkusit projektor ve okně. Tak, teď to mám mini okýnko. Asi tak takhle velký. Tak uvidíme. A musím si dát voraz chvíli. Se na to napiju. Potřeboval bych tu životnost doplnit. No, mám půlku. Ježišmarja. No, tak ty posekám normálně. Jsou to ty začátečnický nepřátelé. Tady budou asi se objevovat nekonečněkrát. Nevím, jestli mi přidávají ten kalich, teda. To jsem se měl podívat. Mám 68 asi. Ty vado, já to nedám. Já si musím dát pauzu chvíli. Já pauznuji nahrávání. Za chvíli se vrátím. Budu zkoušet pokračovat. Tak jsem zpátky. Zkusím zase pokračovat. Teď už v tom malinkém okýnku to snad na mě nemůže mít vliv. Tak já potřebuju tu lékárnu. Ježíš, zase kde se tady vzal? Jo, doplňuje mi to ten kalich. Tak je to dobrý. Zase na druhou stranu. Tady bude kalich. Teda kalich, co to kecám. Životnost. Tak. No. Teďka, když já půjdu sem, tam byli někde ještě tady klíč. Aha. Nebudu utíkat. Budete utíkat vy. Ještě ty sem poletím, mám 76, 78. Tak to chce klíč. Takže jdu dobře. No to asi už jinam ani nešlo. Čekat, to je to divný pohled. S tou otočím. Co je tady? Není to bedna? Vypadá to, že je. Vlastně všechny tma. Aha, něco tam bylo. A zabilo je to. A tady se dá vylíst nahoru. Tak já to se tam podívám, když už jsem tady. Nějakej bonus, životnost. Tady něco je. Klíč, aha, tak to není bonus. A housekey. Housekey. Co je? Pejskové. Sokra, nějaký laserový pejskové. Jeden už zebnul. A kalich už je naplněn, už ho můžu sebrat. Čekáte, asi zkusím vzít tuhle tu hůl. Přijde jako škoda používat ten meč, když tohle je podle mě účinnější, že blbě se s tím útočí. No, takže klíč mám, kalich je super, akorát, že je mi to k ničemu, protože nevím, kde ten kalich je. No, bych řekl, že potom mám vylíst akorát zpátky. To je celý, proč to tady je. Aha, tak asi ne. Že bych měl vylíst někam jinam. Tohle to určitě tlačit nejde. Sem asi. Tady něco je. Toto jde tlačit i po tom nájezdu, jo. Bych se docela divil. Já nemůžu teďka do strany, já můžu jenom tam, kam to držím. To vím, že byla nějaká hra, kde se taky takhle tahaly kostky. Ale jakmile jsem jí chytil, tak jsem to mohl tahat do všech stran.
Tady to nejde. A teďka jako, že to půjde vytáhnout nahoru, jo. Jsem tady asi blbě. Vůbec nepoužívám ten štít. No nejde, no. To říkám. Bych se divil. Tudy jsem... A podle mě jsem měl vylíst tam. Tady. Ale když jsem na to skočil, tak tam nejde. Až vyskáču. No, jsem tady v pasti nějak. Má znamenat. Tady nahoře. Je nějaká cesta. Jenže tu kostku tam nedám. Na zábradlí taky neskočím. Nebo že bych to měl dát ještě až přes to. A proč by tady byl ten nájezd? To se mi nějak zase nezdá, že je tady nájezd. A úplně k ničemu. No hele, teď to jde. No, takže to nejde. Sakra. Já to nemám furt uložený. Když umřu, tak jdu úplně od začátku. No, úplně. Z tohohle levelu. Tady nějaký podezřelej klid. Já si musím vzít ten meč, to se nedá tady s tím. Počkejte, počkejte, nechte mě. Já si to nemůžu vzít. Asi, že jsem v boji, nebo co se tady děje. Já už to mám, aha. Jo, počkáte, já mám meč tamhle dole. Už jsem z toho zmatenej. No a teďka už tyhle ty tady zabít nepotřebuju. Já už kalich mám, akorát, že ho nemám. Mám klíč od toho domu. Ale... Tyvado, já to fakt nemůžu hrát. Ani v tomhle malinkém okýnku, co to je za radioaktivní hru. Teďka už ale nevím, do prčic. Kam bych měl jít, já to zkusím takhle proběhnout. No, to jsem zase tady doma. Nějaký zamčený barák. No, tady už zase nevím. No, ale já to nemůžu hrát. Opravdu, dělá se mi z toho šoufl. Nevím, třeba jsem dneska v nějakým divným rozpoložení, ale bohužel se nedostanu ani k tomu saveu, abych to tady uložil. No, tak já to zkusím ještě potom znova. Protože jako... Nevím, je to zákeřná hra. Normálně, když hraju nějakou takovouhle hru, ze který mi není úplně nejlíp, tak to třeba jako postupuje pomalu, jo? Že se mi trošku dělá špatně víc. Ale tady třeba ten první level, pokud vím, nebo tam už to začalo, nevím. No ale prostě velkou část, třeba nevím, 20 minut, 30 minut, úplně v pohodě. A pak najednou z ničeho nic, to na mě padne. Ale já bych chtěl dojít aspoň k tomu saveu, abych potom mohl pokračovat o tamtať. Ale bohužel teda, ne, exit ne. Bohužel to asi ani nezvládnu. Tady je nějaký klíč, hele. Se tam podívám. Nebude tady safe, tamhle něco je. Zvlád to. Nebo teď se hážou kouzla. Jdi do muzea, něco se tam děje.
A že bys mi řekl, tady si to můžeš savenout, to ne. Otočit kameru nemůžu. Abych si to tady prohlíd. To znamená, že tady nic není, takže si to tady nemusím prohlížet. Tohle vede někam nahoru. Dejte mi sem save, prosím vás. Hele, bedínka. Nějaký hodinky jsem našel. Čemu to je? Můžu si to vzít. Ne, tak to je, někde to použiju. Co tohle to nemůžu odevřít? Je takový divný pohled tady, to se mi nezdá. Jsou nějaký dvě sochy. Asi s nima nemám něco dělat. Co mám za věci? Zapálit to asi nebude chtít. Tady je socha tohohle páprdy. Ten se mi tady nelíbí, ten asi obživné. Ale tohle je divný. Tady se má něco udělat. Asi teda slezu dolů. Ještě jednou se podívám, co mi řekne. Co mi řek. Zvládnu stát. Podívej se pro nápovědy. A zaměř do muzea něco. Tam bude. Jaký nápovědy tady mám najít? Jenže v tenhle okýnku malinkým tady ani nic nevidím. Nebo počkat, že by... Že by... A mě ten obraz běží ještě tady na straně. Co když ten obraz na mě vysílá jak periferně... Nějaký negativní vlny. Já to zkusím zmenšit, jestli to bude fungovat. Sakra. To nefunguje. Tak to můžu překrejt aspoň. Jo, překrejt to můžu a teď mi tam zbyl jeden obraz. Ten už ničím nepřekryju. Že bych tady spustil něco Total Commander třeba. Tím to překryju. Tak. A teď už mám opravdu jenom tamhle to malinký okýnko. Takže nějaký nápovědy. Jo. Co to tady je? Nejsou žádný nápovědy, tohleto. To musí být tam nahoře, tam to prostě, počkat, tady nazdí nějaký lepky. Lepka s čumákem, lepka se zubama. A něco. Sekat ve vzduchu nemůžu. Určitě musím mít nahoru. Tady odsaď se určitě házejí ty kouzla, co kdybych tady zkusil hodit. Takhle nabil. Ne. Tak tady bude něco. Ale ta kamera mi to tady moc jako neukazuje, že bych... Jsou v prostředku zase nějaký lustr. Hele, já jsem to rozbil. Aha. Můžu rozbít bedny. Ale tam je taky k ničemu, tam jenom, že jsem našel tu bednu s věcma. Asi. Jsem to měl se tam prosekat. A ne tam proskákat. No tak to mi nepomohlo. Ale aspoň je tady víc místa. Ale jsou tady tyhle ty... Nejdou odstrčit? A tam v prostředku je znak. Pentagram nějaký. Koukají do něj tady ty tři opice. Nemám dát hodinky tady na to třeba. To nechci. Já to nechci. Jak jsem si to vzal, no. Stejně to nehoří. Tady na zdi jsou nějaký ksichty. Nemusím tohleto odstrčit třeba. Tady nejde nic odstrčit, nic tady nejde chytit. Tady je nějaká skříň. T-
tři opice koukají do prostředka a je tady nějaký bordel. A mi neříkejte, že na tomhle přijdu. Musím normální zbraň, to tady můžu trošku posekat, kdyby něco. Co to tam říkali s tím kastěním věcí, kouzel? A tady prostě nic nevymyslím. Ale že bych si stoupnul na ten jeden podstavec já. To je asi blbost. Je moc malej, abych na to vůbec dokázal stoupnout. No není, no, ale to k ničemu. Nebo že bych stoupnul tady na ten prostřední, to je taky blbost. Co tady, tady ta věc? No proč mi tam mluvil o tom kouzlení? Zamíří tady na nic nejde. Bludíčka nemíří. Tady je na portrétu nějaká... nějaký golem. Já jsem normálně zakysnul. Ještě dřív, než jsem to vyp. Tam jsou ty držky. Ukaž, řekni mi asi něco. Hledej nápovědy a potom zaměř do muzea. Možná jste měl jenom sebrat ty hodiny a jít do muzea. A to bych nemusel hledat žádný nápovědy, ne? Prostě seberu bednu. Je to nějaký divný. Jak se mi to nezdá, že bych měl jít zpátky. A do muzea, teď muzeum bylo na začátku. To jako mám jít do jiného levelu, nebo co? Nebo tady ještě nějaký muzeum? Já jich mám hotovej, nemůžu nikde, co je tohleto? To není muzeum. Čekat, já půjdu dál. Tudy nemám jít, tady už jsem šel, tady je to odemčený. Mě to zničí zase. Tam by se mělo jít vyskákat. Není tady nějaká posunovací bedna. Co ty tady opruzuješ? Pojď sem, ať tě zabiju, ať je klid. No, horší je, že já už nevím, jestli jsem tam byl nebo nebyl. No. No, to teda jako horší není, protože tam stejně nemůžu. Tudy jsem asi přišel, ne? Neskočil jsem tudy náhodou dolů. Já myslím, že jo. Tam, jak jsem vyskakoval přes ten vozejk. Jo. No, tam jsem vlez. Muzeum. Já zase nevím, jestli tam náhodou nebylo muzeum. Muzeum bylo na začátku v prvním levelu. Tak asi to ještě doplním. Když nějak nedáj. Ježišmarja. Sakra, to je na milimetry. Ještě tam daj to zábradlíčko, abych to musel opravdu tudy obejít. Tam musím skočit úplně od konce. No, jsem si myslel, že to taky nevyjde, ale vyšlo. Takže tady ne. Tady do toho s tím klíčem ne. Já vlastně nevím, jestli můžu z toho levelu se jako vrátit, aniž bych ho dokončil. Což asi nemůžu. Takže sem nechci.
Ale tamhle nějaká cesta nahoru. Počkat, není tohle to muzeum? Co to je? Tam nemůžu podívat nahoru. Když se tam nemůžu podívat, tak to asi není důležitý. Tady je cesta. Co to je? Tady je nějaký vlak. Co to sakra je? To je nějaká nová cesta. Ale obchodník. Co máš? Zase jenom pistoli. Já jsem mu zazvonil. Jsem zavolal vlak? Ale kalich přijel. Hej, to jsem. Super. Můžeš odjet. Není tam ještě něco, třeba prachy? Se tam podívám. Taková schovka. No, je tady něco. Tak, tomu říkám dobrá hra. Když jdu někam, kde to vypadá, že to nikam nevede a něco tam je, něco tam dostanu. Sice jenom štít, no, který vůbec nepoužívám. Ne, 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 jo, ale dobrý. Tak a ještě já tam můžu, počkat, tady je ještě ten druhý. Ale nejdřív lezu teda sem, podívám se tam. Jo, tam se nepodívám, to je opravdu jenom na ten vlak. Já myslím, že to ještě vede do nějakého místa, takže ještě sem. Tady něco je. No, odsaď se už nebudu moc vrátit, jestli jsem to postřeh tak v té rychlosti. A mám se ujistit, že mám kalich. Kalich mám, ale tady má nějaký solární panely. Někdo je vykop. Je blbý, že se nemůžeme dostat do katakomb. Co to je? Jaká vesmírná loď? Oni mají vesmírnou loď a neumějí se dostat do katakomb, tak se musí vrátit. Lamy. Tak se to ještě porozlíte, tady asi nic nebude. Tam skočím. Katakomby. Tak to bude pěkný přeskakování. A já jsem si to pořád neuložil. Ušel si dlouhou cestu. Safe. Hurá. Dali mi safe. Tak ono to nebyla dlouhá cesta. Ono to bylo vlastně úplně krátký. Že jo? Když člověk ví potom, kam má jít, kde má co udělat, tak tohle musí proběhnout za 5 minut. Jo? Já jsem to hrál dlouho. Půl hodiny asi. A mám to teďka savenutý, ale opravdu se nedá ani na tohle malý okýnko, dělá se mi z toho špatně, ale už aspoň trošku to šlo hrát, jo. Nebylo to úplně, že jsem to musel vypnout hned. Ale teda dává mi to zaprat. Takže já to teďka mám uložený, vypnu to a zkusím to ještě příště, třeba zítra, protože já nevím, třeba dneska mi to nějak jenom nesedlo. A kdyby to nešlo hrát, tak prostě budu muset to nahradit nějakou jinou hrou, protože nevím, proč mě to takhle zabíjí. A třeba je dneska nějaký divný tlak, no tak já nevím. Tak uvidíme příště, no, jak to půjde. Já si to tady musím odezdít, ty okna, abych zase viděl všechno, co mám vidět, tak a mohl to stopnout. Takže příště to zkusím zase odsaď. No, teďka tam mohl být třeba nějaký boss možná. A neuvidím ho. No, když mi to nabídlo ten save před bossem zřejmě. Ale uvidím ho příště hned.